Čau mňávové, tady se já vás vítám u dalšího videa, dneska zahráme Bed Wars. Proč to vypadá jako, že je to napsáno Gay Wars? No to je jedno. Dneska si po hrozně dlouhý době zahráme Bed Wars, ano lidi, tady to je můj oficiální Bed Wars comeback po... No? Už rok, dva roky možná. No, zahráme si, dejme tomu, že si zahráme solo. Jdeme do hry. Já doufám, že se vám tady to video bude líbit, pokud ano, tak samozřejmě dejte like, odběr, sdílejte to všem kamarádům, aby se tady to video dostalo co nejdál. A my jdeme rovnou na to, no, od poslední doby, co jsem aktivně hrál Bed Wars, tak mám novou myš, mám novou klávesnici, mám nový všechno, takže by mělo být nový hodně věcí. Tak, já se teďko chci našetřit 4 zlata, protože si chci obestavit moji postýlku samozřejmě a ten bude teďko. Já si to pamatuju. Tak, koupíme takhle klasiku. Tak, jdeme si obestavit moji postel mým takovým způsobem, který pokud jste starší fanoušek tady toho kanálu, tak za prvý moc děkuju, ale za druhý, že možná budete znát tady tu moji obranu postele, protože to byla ta, co jsem používal. Tak, tady ten se bridžuje na myč, takže teďko by bylo dobrý, kdybych já se bridžoval na něho. Takže. Tak a koupíme nůžky, jo, na to potřebujeme 20. Jo, tak takhle, takovouhle trpělivost, fakt nevím, to vám řeknu takhle. Tak jo, jdeme se na něho stavět, takže pojďme tady po těch schůdkách a můžeme rovnou jít na to. Nesmí o tom teda vědět. To by bylo nejlepší. Tak dám se tady půlku bloku, protože já jdu speedbridgeovat. Nebo já si věřím, lidičky, já si věřím. Všechno nebo nic. Žádný risk rovná se žádný zisk, to si zapamatujte. Sláva 2024. To by se měl Yellow Hacker. Kde je Yellow? Aha, tak to není moc dobrý. Už ví o mě. Jo, tak ten už je připravený na každou. Na každou akci. Tak jo. A jak se sem může dostat? Jo tady. Jo, tak tomu takhle hezky zablokujeme. Tak. Můžu se zeptat, co se právě děje. No jo, čekej. No, takže stačí nám ho teďko jenom vypnout. Takže jo, tak jdeme na mě. Oh! No, GG. Tak, krása. Ještě ho tady zaděláme. Tak. On už je pryč s tým. A, on už je pryč. Nevadí. Tak to byl první takovej wipe out, nebo jak to mám říct. Ten už tady měl připravený meč, jo. Blbeček jeden. Koupíme tohle, koupíme nástroje. Nějaký bloky by šly. Tak. Čekej. Bloky, pojď. Koupíme bloky. Doufám, že u nás nikdo není. Jo, tady je někdo. Zdravím, to je ten prej hacker. Tak jo, tak se mu podíváme na zoubek. Jaký pak je to hacker? No jo, co čumíš? Zdravím. Doufám, že máš dneska krásný den. I58. Your father. Bok. No. Co se o sobě jako myslí? Máme málo hápek, já bych potřeboval nějakým způsobem dogenerovat se. Já to řeknu takhle. Jo, skvělý. To máme za to, že nejsme doma. No, koupíme tohle. Tak jo lidi, jak jsem mohl slyšet, mamka byla v mém pokoji, za což se omlouvám, ale to se prostě někdy stává. Tak, my jdeme teda pokračovat, tamhle je nějaký paňáček. Cyan jsou jediný, který nemají zničenou postel a koukám na jejich obranu a není moc silná, takže... Shit lagging, no to má pravdu, no jsou tady celkem, nebo jako já jsem měl lagy, to jste mohli vidět, když jsem padal na koho jsem padal, na
zelenýho jsem padal, no tak jsem měl poměrně podivné legy. Já jdu k Sion, protože jak můžete vidět, tak on si tam právě staví něco, ať si staví co chce, protože já mu jdu ničit postel. Doufám, že si mě nevšimne. Jo, ale já nebudu mít bloky do prčic. Hele, já to udělám jednoduchým způsobem. Ne, já se bojím. Já budu upřímný, já se celkem bojím. No jo, pojď. Och, takhle se to dělá, dámy a pánové. Takhle to dělá pravý Sigma. No, máme tady diamanty, což je skvělý, ale co bych já s nima dělal? Hele, dejme tomu, že to bude takhle. Já půjdu k zeleným, nakoupíme si bloky, život bude dobrý. A potom se budeme moct postarat o Sion. Doufám teda, pevně doufám. Máme tady nějaký, no máme tady tohohle dost. Tak kupíme Fireball. Fireball, nemyslím písničku Fireball od, jak se ten blbeček jmenuje? What the fuck? Je mu jebe. Jsem na to přišel. No jo. Ne. Womp, womp. On vyhrál. To je blbec. No to nevadí. Jdeme hrát znovu. Jdeme na naši druhou hru. Stihneme podle mě celkem hodně her a budu upřímnej. Tak, máme 158 killů a 212 smrtí, jo, to není hezký. Já když jsem hrál dřív Bad Wars, tak já jsem dělal daily streamy, s čím bych mohl zase začít, protože kdyby neexistoval Bad Wars na tejtom serveru, tak by pravděpodobně se to ani nekoukali na tejto video, protože reálně ty streamy, prostě kvůli Minecraftu jsem se proslavil, jo. Schválně se podívejte na moje nejsledovanější videa a reálně 90% z nich jsou prostě Minecraft, jo, protože já moc dobře vím, že vás zajímá Minecraft. A vidíte to ten na té minimapce, tam je ten Ching Chong, nebo jak se to jmenuje, Ying Yang, nebo jak se jmenuje, tady ten blbej tvar. Tak. Samozřejmě klasika, my jsme růžový, no to je skvělý. Máte rádi růžovou, napište do komentářů, pokud ano, napište do komentářů, pokud ne, a co právě dělám. Můžu se zeptat sám sebe. A moje odpověď je, nemám nejmenší tušení. Tak, puru. Pokud chcete víc Bad Wars videí, jo, tak samozřejmě napište, jo, já s tím nemám problémy. Tak, jdeme se postavit na tady ten Ching Chong Oreo a vypadá to jako Oreo, jo, nechte mě být. Obrácený Oreo takový. Jo, a dřív než je tam dostavím, tak si půjdu pro víc bloků, protože se bojím, že nebudu mít dostatek bloků na všechny moje skvělý zájmy. Takže tak. Tak jo. Ten ještě ani nemá obestavenou postel, ten šedej. Hele, já to udělám chytře. A akorát, no to je jedno. Hele, už si obestavil postel. Uděláme to takhle. Já myslím, že takhle to bude pevně stačit. Doufám, že se na mě nestaví. Ne, nestaví. Můžu se zeptat, co to je za obranu postele, to jsem ještě jako nikdy neviděl. Hele, on mě ani neví. Co dělá? Už o mě asi ví, co? Ne, neví. To si děláš srandu, že o mě neví. Už si mě všimnul. Ahoj. Ježiši Krista. No jo, jdeme na něho. No jo. Někdy se to prostě stává. Někdy se to prostě stává, no. Tak.
Tak. Jdeme na, co je tady za tým. Jak to zjistím? Jo, už zbývá jenom Lime, Yellow a my. My, jo. Tak, já v mém plánu mám právě teď se dostavit na střed z tady toho Ching-Chongovýho Oreo, nebo jak se to jmenuje, to bude náhledovka tady toho videa, to bude Ching-Chongový Oreo. Počkej. Takhle, anebo ještě takhle. Ching-Chongový Oreo. Ach jo. Jsem taky, já mám taky skvělý nápad, že ano. Takhle velkou FVčka jsem fakt neměl. Tak, dáme se postavit na střed. Tak, bacha na tohle. Bacha na tohle. A bacha na mě, jo. Nezahrávejte si s drakem. Ach. Hele. Hele, to je hezký. Jaká pak to krása, že jsem první na středu. A pravděpodobně první, kdo bude mít obsík. Na obsík potřebujeme 8, ne? Pokud se nepletu. Jsi tak blbý nejsem, doufám. Doufám. Tak, 8. Teďko si můžeme jít krásně domů, doufám, že v pohodě. Že se k nám nikdo nestaví. Nevypadá to tak. Tak, dává pozor, aby jsme nikam nespadli, protože u sebe máme sakra 8 emeraldů. Tak, vyšly nám krásně bloky, musím dodat. Tak. Tady. Tak, teďko jak to uděláme, aby si toho, musíme to tam dávat, aby si toho nikdo nevšiml, jo. Pam, param, myslím, že takhle to bude stačit. Tak. Teďko všude okolo toho budeme muset být dřevo, protože jsme dobrý. Doufám teda, že jsme dobrý. Kopíme víc dřeva, protože je to třeba. To Sirium je, pokud se nepletu. Počkej, kupíme víc bloků, protože nikdy nevíte, kdy budete potřebovat bloky. Tak. Tady už to všude je. No počkej, to už je to jako. Je to vypadá nějak divně, ale jo, tady to není ještě. Tak. Jo, tak teďko máme ještě víc dřeva, tak proč sakra ne využít více dřeva? Že by to vyšlo přesně. Oh, to je krása. Je. Yeah. Musíme, aby to bylo krásný, symetrický a všechny tady ty věci, protože vím, že některý lidi, co se koukají na moje videa, tak jsou určitě takový lidi, že je to bude štvát, když to nebude úplně perfektně, speciálně symetricky perfektní. Takže tak. To je přímo pro vás. A vy víte, o kom mluvím moc dobře. Tak. Kopíme víc bloků, aby jsme měli aspoň stack, protože no... No vlastně ani není žádný důvod. Koupíme fireball. Koupíme další fireball. A koupíme TNTčka. Dvě budou stačit v pohodě. Radši... No, bereme si dvě, protože já se toho nebojím, jak mě znáte. Tak, kdo zbývá? Yellow. Tak jo, tak jdeme na Yellow. Ty jsou přímo tady. Jo. Co si jako myslíš o sobě? Co si jako o sobě jako myslíš? Co? No, co si o sobě jako myslíš? No jo, takhle se to dělá. Už jdem rovnou na ně, protože já jsem takový, že se toho nebojím. Mají bejsku přímo tamhle. Máme šanci tohle vyhrát, protože jako já budu upřímný, já si typuju, že asi nebudu mít obsidian. Nebude. On je jeden. Na to musím dbát. Oh, teď jsem malem skočil do voidu, by the way.
Jo, on je v bejsce. Jo, tak tím se teda moc nepomohl. Budu upřímný. Tak, má to pryč. Teďko udělat jenom tak. A jít na něho ze strany. Jo, tak to se nepovedlo. To se někdy prostě stává, takovýhle kravinky. Tak, koupíme tohle. Koupíme tohle. Je, to jsem fakt nechtěl. Sakra. Koupíme... Koupíme luk, aby jsme byli extrémně otravný, protože to má každý rád, já to vím. Mluvím z osobních zkušeností. Já to nesnáším, by the way. Tak jo, to jsem fakt nechtěl. Tak jo, už jsme ready. A už jsme ready for Freddy. Tak jo, jdeme na to. Jo, tak... Já nemám blok, já nemám úplně to nejdůležitější. Já jsem chytrý člověk, jak jste si určitě všimli. Ach jo. Koupíme nějaký... Někdy se to prostě... Někdy člověk dělá chyby, jo. Nikdo není perfektní. Až na Vaška. Ale to je prostě... Se někdy stává. A mě štve tohle. Tak. Teď už můžu žít v klidu. V chlívu. To je taky možnost. O, tak je to celkem hezký. Tak je ty nástroje možná budu mít, tak je to nevypadá. No, vypadá to celkem divně, když tak na to koukám, ale vypadá to zároveň hustě a zároveň divně. Napište do komentářů, co si o tom myslíte vy, protože já jsem těžce rozhodující se člověk, takže se nemůžu rozhodnout, jestli to vypadá jako hustě nebo hnusně. O, ty dvě slova se rýmovaly, to jsem ani nikdy nevěděl, že se rýmuje hnusně a hustě. No, to je jedno. Jestli po mě hodí fireball, tak tím to fakt nevyřeší, bych mu chtěl říct. No, kde pak? Kde pak si? Jak se jmenuje? Já ho mám přímo tady. Brr. Aha, on se toho hodně nebojí, jsem si všimnul. Já jsem velice dobrý lučišník, jak jste si mohli všimnout. Jo, zvládli jsme to. Vyhráli jsme. Můžeme se tady podívat na naší krásnou obranu postele. Jo, já to vím, že je to krásná. Jak dlouho natáčíme? 18 minut, tak jo, já bych tady to ukončil. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo, se mi teda like, odběr. Ach jo. No a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Jo. Jo, čau. Čau. Asi tak.